Koukám se, ve velkém houseu je určitě. Jdem tamhle. Tam jsme byli teďka, ty vole. Když půjdem doprava, ne? A zabijem je, nebo máš strach? Já jsem teď night, tady nemám strach. Jo, ok. Oh, ne, ne, prosím, ne. Jseš tam sám. Padlo ti to? Chápeš? No, zase, no. Dámy a pánové, dneska exkluzivně na mém streamu proběhne poprvý hra ve skvodech. Oh shit. Za to. Já se snažím. Trefujeme. No, trefujeme. Škoda, promiň. No, zas dozad. Už dozad. Tady, přede mnou. Tak, já vidím ho. Vidím se. Down. Zahra GG. Je to tam. Easy. Velmi známou streamerku, prosím vás, zrušte se streamováním, od zítka máte permaban. Tak guys, slyšeli jste to? Musím se rozloučit se streamováním, dostanu permaban za to, že jsem znásilnil velice známou streamerku. Já ji teda neznásilnil, ona říkala, že chce, takže to nebylo znásilnění. No tak. Co si děláš, brde, co to je tohleto? Už můžeš? Nemůžu, potěště. Tak nic asi no, nejde. Kurva. Je mrtka ta hra. Ej, počkej na mě! Jeď. Dáme si Allah Akbar, Azura. Červeného. To byl zase spray, kámo, to směl vidět, ty vole. Všechno letělo do mě, ty vole. Ani tkaničky mi nerozvázal, prostě do hlavy. Chceš si kamarádi? Takže těma vrtulkama nemůžeš odsekat, viď? To těma ojebali.
Nice. Bro, ty seš asi hluchý. Ano. O. Hihihi. Tady, tady. Čurák už mě fotil, vole. Já jsem hovada, já jsem nečekal, že tam běhne takhle rychle. Nice, dobrý, dobrý. Kámo, mi se tady otevřel padák, jak jsem skočil. Jo, to... Ej, další, ne, kurva! Mrduky. Buzeranti, ty vole. Jo, tam nikdo nebude úplně v klidu, ty vole. A few moments later. Nice, dobrý. Já jsem se posral, kámo. Pohoda. Ty kokot. Mám jeden náboj, vole. Čum, čum, co tady máme? Hello. Co je kváno? Jak už to má na zádech, ne, zmrt? Nevím odkač. Já už vím. To zmarknu. Dá! Ty vole. Clip it, clip it. Podle mě se to nelaguje všem, hele. Já nemám svoje zbraně ani, kurva. Počkej, já si musím říct svoje zbraně. My jsme v tom hauzu? Jeďte dole. Jeď, jeď, jeď. Ty tady nejseš. Jsi tady nebyl, kurva. Pojďme do toho modrého asi. To je strašný, kámo. Jo no. Tak je vidím. Dostal. Je krklej. Sedej, sedej. What? Ale, hej, co mi to dává za laser, vidíš to? Co mi to dává za laser zase?